3. Přijíždí nám dvojice Stanislav Budil, Petr Vejvoda. Super závod, krásný počasí, na Krumlově výjimečně krásný počasí. A strašně jsme si to užili, protože jsme takhle zválčili s Michálkem do posledního metru. Honili, šlapali jsme na přesky, ale byli rychlejší. Krásně kluci jeli, takže byli na tom líp, honili. Nám tady chystá přejezdací levou rampu také Peugeot 205 GTI.